Možná to ještě nevíš, že síla není jen o svalech, ale spíš o stavech. Tvrdý tréninky zanechají stopu a to nejen kapka tvýho potu. Síla může být i o tomto vše vydržet ten tréninkový stereotyp, neustálou rutinu, vůli držet se plánu, mít všechno pohromadě, pěkně v rámu. Když tomu pak propadneš, pomalu zjistíš, jak silná jsou po tvrdé práci rána. Kdy stojí sílu i odhodit peřinu, to tě ale nezastaví ani na vteřinu. Síla se probouzí v člověku den za dnem, vybuduješ si i v sobě den za dnem. Není to jen o svalech, síla se buduje hluboko v tobě, protože díky tomu budeš věřit sám sobě. Síla se probouzí v člověku den za dnem, vybuduješ si i v sobě den za dnem. Není to jen o svalech, síla se buduje hluboko v tobě, protože díky tomu budeš věřit sám sobě. Nejhorší je, když tělo má pocit, že stagnuje, motivace ubývá a tělo to nepřijímá. Myslíš si, že se neposouváš kupředu, když na to jdeš, ale chytře a říkáš si dobředu. Začneš zase makat a chutí a najednou se tělo a hlava už tolik nenutí. Začínáš tom hledat logiku, protože tělo má svůj limit, nesmíš ho zničit a věci trochu změnit. Protože vůle není sval, vůle je silná hlava, odhodlání, chuť do toho zase jít a tou silou se žít. Není to jen o tvrdé práci, věř mi, nedělám si legraci. Taky jsem si myslel, že čím víc tréninku, tím větší progres, ale pro tělo už to pak byl jenom stres. Síla šla do háje a kondice s ní, musel jsem na to jít, chytře to už teď vím. Musíš taky tělu dát palivo, aby mohlo tvořit, a ty se v tom kole a bahně nemusel bořit. Síla se probouzí v člověku den za dnem, vybuduješ si ji v sobě den za dnem. Není to jen o svalech, síla se buduje hluboko v tobě, protože díky tomu budeš věřit sám sobě. Když si tělo neodpočine od stresu, je to jako kdyby skočil z útesu. Úspěch tvůj začíná uvnitř, dbej na to a poslouchej a na ostatní nekoukej. Je skvělé to pak poznat, že síla má mnoho podob, to, že se cítíš v kondici a že jen neznáš cestu z gauče k lednici. Ano, spánek a stráva je to, co také sílu dává. Síla nevznikne z ničeho nic, jako kouzlo, to ale není žádné moudro. Zná to každý, kdo to myslí vážně a dělá to naplno, protože tohle známe všichni, že nic není zadarmo. Vím, že lehce to jde přepálit a pak se těžko vrací. Tělo s tebou bojuje a vůle se ztrácí. Nejsi silný jen říkem, ale i plánem a stylem. Síla se probouzí v člověku den za dnem, vybuduješ si ji v sobě den za dnem. Není to jen o svalech, síla se buduje hluboko v tobě, protože díky tomu budeš věřit sám sobě. Můžeš vymýšlet různé cviky a obtížnost, měl bys ale vědět, kdy už je dost. Musíš sebe poznávat víc a víc, vyrovnat slabiny a jít stále vstříc. Hlavně si nepomáhej tím, co by ti mohlo způsobit problém, i když už bys chtěl, jako každý, kdo maká, být do roka obrem. Mít velké ruce, hrudník a nohy, to všechno bude až od nějaké doby. Síla není jen ve svalech, je hlavně v tobě, tak se drž, ať nesejdeš v téhle divné době. Síla se probouzí v člověku den za dnem, vybuduješ si ji v sobě den za dnem. Není to jen o svalech, síla se buduje hluboko v tobě, protože díky tomu budeš věřit sám sobě. Síla se probouzí v člověku den za dnem, vybuduješ si ji v sobě den za dnem. Není to jen o svalech, síla se buduje hluboko v tobě, protože díky tomu budeš věřit sám sobě.